Čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska si tady postavíme baráček. Jo, jupěj, ano. Bude to přesně tady. A co na to budeme potřebovat? Takže zničíme si tady tohle. Takhle, nějak tady si prozatím položíme všechny ty věci, které tady nepotřebuju. Tady si vezmu takhle tohle, crafting mám tady, tam položím sem, udělám si čestku, tak, čestku dáme sem, tam dáme tohle dáme sem a sem, ne, nechci, tak. Tak, takže někde tady to budem, tady začneme takhle. Rovnáme, když aspoň dostaneme nějaký semínka. Širulí. Prostě dělám až tady. Takhle. Tady ještě je jedno. Tak. Z jakého dřeva to budeme dělat? Když si tady na to koukám, máme tady džunglový. Mně se džunglový úplně nelíbí, já nevím proč, prostě se mi to nelíbí. Takže já bych to dělal tady z tohohle klasického. Takhle. Šestnáct, to není špatný. A buď to skopáme prvně tady celou tuhle plochu, aby jsme to neměli ve vzduchu. Ano, to uděláme ve vzduchu. To jsou pár možností. Já bych to možná skopal, aby to nevypadalo blbě. Takže já si tady vezmu kameny. OK. Takže jdeme nakopat ještě kameny. Jaký nebudem používat? Třeba tohle, podle mě nebudeme používat. Takže já tady udělám tyčky, udělám takhle a dělám kamennou lopatu. Tady to tady všechno skopím. Máme 1, 2, 3 staky hlíny a 22. Což je fakt hodně. Bohužel. Takže hlínu nepotřebuji úplně nějak extrémně, ale co? Možná se nám bude nikdy hodit. Nikdy nevíš. A já bych to udělal od 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 a tady to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 a zase takhle a takhle. A tady pak začneme normálně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jdeme se vyspat. Tak. Teď tady máme bum. Teď tady jdeme pro dřevo ještě. A 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobře. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Já to nevychází. Někde musel udělat 1, 2, 3, 4, 5, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, dobrý. Takže že nám to vychází. A teď to tady akorát musíme dodělat. To je moc blízko. Takže dáme
těžit dřevo. Já úplně do kejvek chodit nebudu, pokud nebudu mít dobrý armor. Takže já to tady zabarkáduju. Uvidíte, bude to třeba ze skla nebo z něčeho prostě, aby to bylo, aby jsme viděli do té kámo, ale máme další dřevo. 20. To není špatný. Takže lidi, máme dřeva hrozně moc. Což je dobrý, protože konečně můžeme tady dostavět tady tohle. Let's go! Takže máme tady tohle. Máme, co nechtěl. Máme hotovou plochu a teď přichází další těžení, moje nejoblíbenější věc na celém Minecraft. Tam to je tak strašný. Hele, mě vyrostl strom. No bé. Oh no. Tak máme Stone Eggs. Klikneme pravým a je to. To vytěžíme. To je docela zbytečný, co? Když si tak říkám, že jsem si teď možná zničil dřevo, který ani nechci využít. Teda, ne, ale 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tak a 1, 2, 3. Tak. Máme to do čtverce. A teď děláme bum, bum, bum. Akorát, že tady tohle musí taky sem. Tak. Jo. A tohle, jo. Tohle půjde takhle. Jo. To máme. Teď děláme pound. No. A nemám nic. Fakt super. Dobře, ještě není noc, tak uděláme. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Teď to bude. Hele, strom. To se úplně hodí. Zastavění. Byl jediný, jak se koukám. Tak. Tak. OK. Není špatný. Akorát, že nemám to dřevo. Budu mít dostavený baráček. Má být takhle a tohle má být takhle. Já to dostavil. Yes. Let's go. To si uděláme z cobblestánu. Takže a teď ale uděláme pium.
to budeme muset dělat takhle furt. Tak. Cobblestone. Nebo to uděláme. Třeba někdo to neuvidí. Ne, taky to musí být trošku kamene. Tak. Jo, ale jak my to tady uděláme? My to budeme muset dělat přesně stejně, takže Jo, a jo. Z toho je úplně u všeho. To nějak moc, ne? Ne, já to mám. A jo, to bude takhle vždycky. Kam, ale kam? Yes! Let's go, let's go, let's go, let's go. Počkej. Nemáme čím vypalovat. Máme i potáto. Co má dobrý potáto? Asi na jídlo, že? To je podle mě dobrý, no, na jídlo. Tak, ježiše, nemám chod. Furt bude tady. Dobře, skopáme to tady. Tak. Up. Teď si to tady rozmístíme. Sem dáme tohle. Plus pece. Tak. Postel si pak dáme sem. Krafťák bude tady. Čestu tady zatím musíme nechat. A smithing table bude tady a tady budou 2 čestky. Takže to tady takhle vezmeme. Tak. Ještě jednu čestku. A sem tady dáme toho všechno. A toho ne. Tak tohle dáme sem. No to bychom mohli dát posteli. Přece jenom. Z toho vypadnou lahvičky. Tak. Tak, teď si to tady osvítíme. První dáme sem. Sem, tady takhle. No, nějak tak, no. Teď tohle musíme nechat. Tohle dáme možná, když ji dáme sem. To bude blbý, protože nebudeme mít světlo. Tady je tma podle mě. Tady je tma, jako na to. To je pravda, tady je tma. Torčky takhle. Sem dáme. Sem dáme. Sem. To už. Tak. Oh, let's go. Jsem se lek. Takže to máme. Teď musíme mít hodně dřeva kvůli jedné věci. Vypékání, což je nejhorší vypékat bez uhlí. Vezmeme si všechno, čím můžeme vypékat. Dobrý, to štěstí. Farmička bude
Já to nemám jak donést. Já to nemám jak donést, protože nemám kvelík. Ach jo. Tak. Pojď, dej. Tak. Tak. Další hlína, super, fakt. Teď tady uděláme akorát další tohle. A máme toho 32, což je hodně. Dobrý. Yes! Yes! Let's go lidi, máme to. Dobrý, to se můžu vrátit, to se můžu dát. Sem. A máme tu. To, co jsem chtěl už docela dlouho. Jdeme se ještě vyspat. Tak. No dobrý, nejsou tady žádný klipky. A teď můžeme udělat. No. Ale já mám ještě víc toho dřeva. Dobrý. Teď můžu je nápad. Takhle. No. Teď uděláme. Takhle. Vezmeme si tohle. Máme nějakou tu slepičku. Ještě nejsou žádný slepice. Hej. Jo, já to mám posunutý o jeden blok. Já to mám všechno celý úplně posunutý, co čekat. A to se... Ale to je hezký, hele. To už bych mohl. Yes. Takže my se jdeme vyspat. Půjdeme sem nahoru a celý to tady skupeme.
Máme stromček, hele, počkej, stromček. A ne, počkej, ten se vytěžil už, ne? Ne. No tak super. Asi já budu muset těžit rukou. Tak a ještě si tady můžeme postavit, jo, žádný splinty, ještě si můžeme postavit takhle jednou 4 schody, další. Let's go, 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 let's go. Tak. Já se jdu vrátit domů. Chudáci. Trošku se mi porozbíjel baráček. Jídlo. Tak. Vždy to stíhám ještě. Tady něco dodělat. Tak. Yes! Let's go, lidi! Mám se vyspat. A máme to, počkej. Kazí nám výhled tady jedna věc. Kazí nám výhled tady jedna věc, kterou musím stěžit takovou. A jmenuje se to dirt, neboli hlína. Česky. To se všechno vrátíme. Teď si můžeme kouknout na náš krásný domeček. Wow. Máme ty dveře úplně nesymetricky, takže to jdeme opravit. Jako, já tohle video neskončí, dokud to neudělám. Jo. Bum. Tak to uděláme takhle. No, ještě takhle. To vrátíme a to taky. A vezmeme si ten krumpáč. Hlínu.
Mám sklo. Jo, dobrý. Máme sklo. Kouzem si lík. Bum. Tak. Tohle hlínu teda tady, tohle teda sundáme. Tak. 1, 2, 3, 4. Proč? Podle mě jsem to měl mít tady, hele. Teď. Ty dveře nejdou. Dobrý, zmizel jsem je strašně lehký. Takže vidím, že to nějak nejde vyřešit. Takže. Takže takhle bude vypadat. Takhle. Na toho co máme na špatné straně. Musí být. Takhle tady. Dobrý. Yes, lidi, máme náš nejvíc ošklivý baráček. Až nejvíc ošklivý. A jo, nám tam fakt něco chybí. My tam máme špatně jednu věc. Jsem tu. Máme 8 dřeva. Přesně tolik, kolik jsme potřebovali na to, aby jsme udělali. A takhle, jo, a teď můžeme udělat. Ne, je dobrý, to asi můžu udělat, že když jsme... Jo, máme to. Teď už doopravdy. Jo. Takže takhle teď vypadá náš hnusný barák. Ale jo, máme ho, takže já se tady s vámi asi v tomhle videu loučím a čau.